Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsi to display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tady to videjku budeme takový Kratší, uh, bude to takový informační epilog k té, uh, dá se říct, uvozovkách kauze, kterou jsem vydával včera, jak jsem se trošičku rozvášnil na streamu ohledně věcí, co Wargaming dělá špatně a hlavně ohledně uh, toho ukradnutého účtu právě Vojty uh, Grose, uh, který je moderátor u mě uh, na streamu a bavím se s ním přestánky už celkem dlouho a celkem mi to dost leželo v žaludku tady ten problém, který měl. Vy, co nevíte, o co jde, doporučuji se opravdu podívat na to včerejší videjko. to videjko, já jsem původně opravdu nečekal, že by mělo něco změnit, ale co se stalo, dopadlo to nakonec dobře. Co se stalo po tom mém videu, tak že to video vidělo fakt jako hrozně lidí. Je to aktuálně nejs nejsledovanější video za poslední 24 hodin na mém kanále. Za opravdu hodně dlouhou dobu. A mělo to opravdu uh, efekt, který měl za následek to, že se ten problém vyřešil. Že uh, Gross dostal účet zpátky. A dneska mi dopoledne, nebo po obědě, mi posílal screenshot, uh, že mu odpověděla podpora... A poslal mi screenčo ze svého účtu. Což je, což je naprosto parádní. Co se totiž stalo, že stalo se to, že to moje video tak trošku pobouřilo komunitu, a co se reálně stalo, že spoustu z vás jste šli na oficiální Wargaming Discord a začali jste tagovat řekněme, autority, začali jste tam tagovat Alexandru, další VG stav, který by s tím teoreticky mohl něco udělat. Samozřejmě se našli i tací, kteří místo nějakého a jo za to asi troš, trošku můžu já, protože já jsem taky v tom včerejším videu kydal špínu na VGčko, ale stalo se i to, že některý z vás přišli na ten VG, když a začali jako prostě nadávat, to bylo úplně zbytečný, akorát jste si pravděpodobně vysloužili nějaký ban, nebo mute, nebo timeout. Každopádně, vzhledem k tomu, že v Wargamingu napsalo tolik lidí, začali to řešit i moderátoři ode mě z Discordu, začalo to řešit fakt spoustu lidí, tak vysloveně někdo z VG stafu to začal řešit a do druhého dne, i i ze včerejška na dnešek, má Vojta učet zpátky, což je naprosto super. Co není zas tak super a co, mě, co je trošku... Takový zarážející je fakt, že aby podpora začala řešit něco tak závažného jako ukradení a přesnutí účtu na úplně jiný server, v podstatě do úplně jiné firmy, do úplně jiného game dev studia, že z VGčka, na ruský server, který teďka spravuje vlastně Lesta Games, tak muselo být zapotřebí vytvořit takovouhle aféru, kdy jsem udělal ofenzivní video na Wargaming, který lidi rozváštnilo a právě popudilo je k tomu, aby Dali vědět určitým lidem a uh, je asi questionable, jestli, uh, nebo takhle, rozhodně si nechci dávat jakože uh, za, nebo nechci slíznout jenom uh, tu šlehačku, že bez mýho videa by Gross uh, účet neměl. A uh, to si nemyslím. Uh, na druhou stranu je nutno říct, že opravdu druhý den potom, tom, co, co jsem to video udělal a opravdu hodně z vás, hodně lidí mi posílalo uh, screenshoty jak píšete na VG, jakým posíláte odkaz na to moje video, jak jim píšete, jak je možné, že tenhle ten hráč už měsíc nemá odpověď od podpory na téma ukradený účet a transfernutý účet. A je celkem pěkný vidět, že když takhle někomu hoří, když to řeknu trošku lidové koudel u a stane se někomu takovýhle producer, tak je česká komunita, ačkoliv je česká komunita považovaná za Neúplně dobrou komunitu a uh, jsme tu na sebe hodně toxika a tak. Překvapilo mě, že uh, když je nějaký takovýhle průser, tak i uh, lidi, který po Grossovi neslyšeli nebo který prostě neví, kdo to je, byli schopni za něj orodovat u VGčka. A uh, všechno teda, dá se říct, do, dobře dopadlo. Uh, Vojta má účest zpátky, přišel jenom o úplně celý vánoční event, protože. Uh, jak jsem říkal včera od začátku listopadu neměl uh, od začátku prosince neměl účet. Uh, to znamená, že vysnul Event na střevo, vysnul všechny aukce. Nebo teďka má ještě jako zbytek té uh, poslední aukce, ale uh, trvalo to strašně dlouho. Um, já vám asi jenom poděkuju, že jste v tom grose nenechali, že jste nad tím nemávli rukou a vy, který jste proto něco udělali, tak uh, vám děkuju, protože. Uh, pak jste jako předvedli jako komunita, že to není zas tak ztracený. Uh, že když se tady něco posede, tak jste, uh, nebo je česká komunita jako taková schopná i uh, někomu pomoct. Což je určitě super. Uh, taky v tom včerejším videjku se řešilo, uh, se řešil ten můj uh, neoprávněný permaban na uh, Wargaming Discordu, kde jsem dostal ban hned po tom, co byl zabanovaný někdo s mým nickem, ačkoliv ten účet jsem vůbec nebyl já. Uh, taky dost z vás napsalo různým lidem, moderátorům, lidem z Wargamingu, prej se to už řeší, takže i za tohle díky pravděpodobně i tady ta nepříjemnost by se měla vyřešit a což jde ruku v ruce i s tím, že třeba se začne starat nějaký VG stav o právě ten můj post kontributora. Takže Dá se říct, že jedna včerejší aféra je vyřešená a další dvě se řeší. Um, ještě jednou říkám, je trošku škoda, že uh, k tomu, aby Wargaming začal řešit tady ty problémy, muselo dojít k takovýhlemu, dá se říct, shitstormu. A samozřejmě všichni bychom byli rádi, kdyby Wargaming uh, prostě řešil tady ty věci sám od sebe a uh, aby vždycky nebylo zapotřebí nějakého hroznýho shitstormu z komunity. Ale to stejný bylo třeba i uh, s těma letěma raketama, že jo? Když Sheridan a devítková raketa měly rakety. Uh, Wargaming začal přemýšlet o tom uh, revorku, respektive o odstranění raket, až tehdy, co se na uh, VGčko snesla strašná zloba od desítek, vám říct desítek až stovek tisíc hráčů, že to je prostě broken, že rakety byly úplně jako next level. To pravděpodobně žádná věc ve hře nebyla tak broken jako rakety. Vysloveně tank, který seděl v nějakém dělíku a mohl střílet rány za rok nebo přes kopec, aniž byste byli schopni jakkoliv tu ránu opětovat. Uh, to, v tý, to do té hry hlavně v první řadě nikdy ne, nemělo přijít. A celkem se teda potvrzuje, že i právě tady tou uh, aférou s těma raketama a i tady tou včerejší aférou, že VGčko... Bohužel mu musíte v úzovkách trošku šlápnout na krk, aby začali s věcma něco dělat. Ale aspoň to víme do budoucna, pokud se stane zase nějaká takováhle nepříležitost ne příležitost, situace nebo nějaký takovýhle průser. Aspoň teďka víme, že pokud se komunita dostatečně semkne a půjdeme, když to opět řeknu, v úzovkách společně proti VGčku, tak to je něco, co na VGčku evidentně funguje. Takže tak, to by bylo jenom takový doplňkový videjko. Ještě jednou díky, že jste nějakým způsobem tomu pomohli přispět, pokud jste tomu pomohli přispět tomu, řekněme, happy endu. A to je všechno. Zítra můžete čekat, jak jsem sliboval, já myslel, že to, to videjko vyjde dneska, ale dneska dělám tady tenhle ten epilog. Od zítra by měli začít vycházet. Mám připravený takový nový formát videí, který vždycky jedno video bude dedikovan jednou tanku, bude to extrémní rozebrání toho tanku jako takového, a pak budou následovat tři pěkný replaye. Chtěl bych časem udělat tady tím stylem videjka na desítky, Uh, možná i potom nějaký nižší týry. Chtěl bych vám tady těma videjkama ukázat i třeba netolik populární tanky a uh, právě vám dokázat demonstrovat těma videama, že i nepopulární tanky nebo uh, v obecném mínění nemoc dobrý tanky dokážou být velmi silný. Uh, takže jsem zvědavý, co na to řeknete. Uh, začneme teda tady to. no a to nebude série, uh, furt to budou jakoby komentovaný replaye, ale uh, bude to udělan trošku jinak, bude to udělan takovou trošku, doufám, chytlavější formou a zítra teda můžete čekat první videjko z tým série na vz 5 ačko čínský heavy desítkový kolektor, velmi, velmi zajímavý stroj a doufám, že se vám to bude líbit a zamlouvat. Tak jo, to je všechno z tohleto videjka, je to cool, že jsme to takhle společně jako komunita vyřešili a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu, doufám, že už ne, s takhle jako uh, negativní tématikou, uh, protože nebylo to moc příjem, bylo mi z toho fakt jako smutno, bylo mi hrozně líto Vojty, který prostě uh, jo, udělal tu chybu, že neměl dvoufázový ov, uh, ověřování, uh, že jo, prostě dvoufaktor, ale pak mi bylo smutno z toho, jak VGčku neřeší tady ty fakt uh, zásadní průsery ve své vlastní hře. Takže to je super, že to máme vyřešený a na tu příště u něčeho víc happy. Tak jo, mějte se moc pěkně a zatím ahoj.